Jak tak koukám na displej, tak dneska budeme laděný do žluta, a to proto, že venku už to pěkně šejní a ty žaluzie to prostě hodí do žluta. Takže dneska tady máme jeden do žluta laděný knižní unboxing. Ahoj, dneska vám ukážu knížky, které mi přišly tady v té krabičce a je to krabička z e-shopu dobreknihy.cz a já to nebudu zdržovat a půjdem rovnou do toho, protože zkusím tohle video udělat co nejkratší to půjde. 5 minut asi ne, ale 7 nebo 8 bychom dát mohli. Tak, tady hezky, ježišmarno, teď to hezky rozbalíme. Ano, bublinky, bublinky. Já jsem jim tam ještě psala do poznámky, aby to zabalili fakt pečlivě, protože ty knížky nechci mít zničený. Takže chci hodně bublinek. Tak tady mám tady ty bublinky. A teď tady vyndáme knížky. A takovýhle hezký balíček to je. Tak, ještě jdeme rozbalit tohle. Tak, už je mám hezky rozbalený a tady jsou jich hodně a koukám, že tam mám možná i něco navíc. No, uvidíme, postupně se tím prokoušeme. Ale první teda, co musím říct, tak se mi líbí, že fakt ty knížky byly perfektně zabalený, že tam prostě bylo dost bublinek, takže jim očividně nic není. A co je fajn, tak jsou poskládaný podle velikosti, že vidíte, že dole je nejširší a postupně se to zužuje. Což je logický řazení, který málo kdy u těch e-shopů je, takže za tohle mají dobré knihy ode mě jako úplně palec nahoru, úplně největší, co jde. A teď už jdeme teda na ty knížky. Jako první tady máme knížku, na kterou jsem koukala už relativně dlouho, hlavně jsem se o ní teda dozvěděla u zahraničních booktuberů a tou knížkou je Odvrácená tvář lásky od Colleen Hooverové. Tahleta autorka je docela dost známá, já jsem od ní teda ještě nic nečetla a trošku jsem se toho bála začít něco číst, protože právě je tak strašně známá. Ale říkám, tady ta knížka jako je ve slevě, je taková hezká, má modrou obálku, což jako modrá je moje oblíbená barva. A prostě jsem si ji koupila. Nemám od ní nějaký úplně extra přehnaný očekávání, ale myslím si, že to bude taková hezká jednohubka. Další knížkou, kterou tady mám, tak je kniha Měl to být hezký život od Andrej Coddington. Tohle to je knížka o mladém páru, který žije v samotném srdci New Yorku, na dobré adrese, mají takový život, jaký si každý přeje, tak trochu splněný americký sen, ale objeví se nějaké věci, které jim ten sen tak trošku zkazí a ta hlavní představitelka se jmenuje, myslím, Dara, tak ta postupně teda je na tom hůř a hůř a hůř psychicky. Takže tady v té knížce bychom měli vidět, jak se vypořádává s těmi ránami osudu a uvidíme, jaké to bude. Co tady na té knížce, tak která jako má tadyhle trošku zničený přebal, že to má někde jako trošku promáčklý, ale tak je to knížka zase ve slevě. Všechny tyhle ty knížky, co jsem si kupovala a co vám dneska ukážu, tak byly ve slevě, takže je to malinká věc a je to vzadu, tak to asi možná přežiju. V poslední době jsem dospěla k názoru, že bych měla začít číst trošku víc české autory a proto tady mám další knížku a ta je tentokrát od české autorky. Knížka se jmenuje Ranč u dědečka a autorkou je Táňa Keleová-Vasilková. A tato knížka by měla být o životě na vesnici, jak se člověk vlastně na tamní život musí adaptovat. Já od toho očekávám trošku něco jako Ranču zelené sedmi, jestli znáte ten seriál, za mého dětství byl velice populární, teď ho zase dávají v televizi každou sobotu v 11, takže doporučuji se na to podívat. Takže očekávám něco podobného. A doufám, že mi ta knížka bude líbit a hlavně jsem zvědavá na díla od českých autorů, autorek. Takže tohle je taková první jarní vlaštovka českých děl v mé knihovně v roce 2017. A víc naprd už to říct nemůžu. Dál mi v balíčku přišel katalog od Slovartu. Fajn. Takže asi budu kupovat ještě další knížky. Podívám se na novinky, to je hezký dárek, takový trůčky, takže děkuji. A jelikož já miluju díla, která se odehrávají v Norsku nebo jsou od norských autorů, tak jsem svou lásku rozšířila na celou Skandinávii a teď tady mám knížku, která se odehrává v části Skandinávie, konkrétně ve Švédsku. A to knížku je tato knížka, která se jmenuje, měla bych si to zapamatovat, Z donucení a je od Simony Arnstedt. Ove.
Ale tam asi dávat nebudu, protože to zní divně. Tato ta knížka by měl být historický milostný román, který se odehrává ve středověkém Švédsku. Netuším, co mám očekávat, ale zase knížka byla ve slově a mě teda zaujala obálka. Neříkám, že se mi líbí, říkám, že mě zaujala, protože je tak ošklivá, až je vlastně strašně zajímavá a ne tak odpudivá, jak by se dalo říct. Prostě jsem na tu knížku zvědavá, znělo mi to jako taková hezká oddychovka, něco málo z historické literatury, což taky jako bohužel teď momentálně nečtu tolik, ale zároveň to nebude jako historická literatura, která by byla náročná na vnímání děje a postav a tak podobně, tak doufám, že to bude zkousnutelný a že to prostě rozhodně to nebude složitý jako třeba Hra o trůny, kterou bych tak trošku dala do středověké literatury, ačkoliv se to neodehrává ve středověku, ale má to takový ten pocit, myslím, že si rozumíme, takže tohle to by mohla být hezká, historická jednohubka, ve které bude asi nějaká tak trošku červená knihovna, ale proč ne? A poslední knížkou, kterou tady dneska mám, tak je Řekni vlkům, že jsem doma. Ta je od Karol Rifky Bruntové. Brantové, asi to čtu špatně, omlouvám se. Tato ta knížka by měla být o vztazích, o znovu objevení ztraceného, o přátelství, o lásce. Já se snažím v poslední době anotace nečíst úplně přesně podrobně, spíše tak zběžně prolítnu. Když se mi ta knížka líbí, tak si ji jakože dám do seznamu, že bych si ji možná i koupila a potom za nějakou dobu, když je třeba ve slevě, tak si to znova rychle jenom zběžně přečtu, ne moc to podrobná, než mi to přijde, tak zase zapomenu, o čem je a pak po ní prostě šáhnu a čtu. Takže tady anotaci, když budete chtít, tak si můžete najít na internetu, já vám tady moc asi říkat nebudu. Knížka se objevovala, já nevím, tak před rokem, rokem a půl hodně na BookTube, na knižních blozích a tak dále v českém prostředí, takže jsem knížku zaznamenala. Nevím nějak moc teda, co od ní očekávat, ale myslím si, že by mohla být zajímavá a taková trošku k zamyšlení, ale takovým mírným a milým a jemným způsobem. Tak doufám, že to tak bude a že se mi bude líbit, protože má strašně příjemnou obálku, takovou jako... Mám ráda, když má knížka příjemnou obálku. Takže to byla teda knížka Řekni vlkům, že jsem doma. Jo, a taky se mi ještě líbí, že tadyhle, když se podíváte, teď se vám to asi bude blízko, tak tadyhle je vlk a ten je strašně hezký, takže... Tak tady můžete vidět knížky, které jsem si dneska rozbalila v našem unboxingu, který je laděn do opravdu šílené oranžovo-žluté barvy. Všechny tyhle ty knížky byly ve slově a dohromady mě vyšly na 558 korun, a to i s dopravou, což je hodně dobrá cena. Takže pokud chcete některou z nich a chcete jít ve slevě, nebo byste měli zájem o nějaký další, tak si určitě podívejte na dobré knihy. Tohle video není sponzorovaný, nic takového, jenom jsem prostě spokojená s tím, jak mi ty knížky přišly, v jakém stavu, jak rychle a za jakou cenu. Takže určitě doporučuji a průběžně vám budu dávat info, až některou z nich přečtu. Doufám, že vy jste taky nakoupili nějaký hezký, dobrý čtení. Doufám, že byste taky nakoupili nějaký hezký, dobrý a prostě úplně perfektní knížky za dobrou cenu, jaký jste chtěli. Já to teda položím, protože je to těžký, zase ano, neposiluju, vím, že bych měla. Určitě mi dejte vědět, co jste si v poslední době za knížky koupili, jestli třeba máte nějaké dobré zkušenosti s některým z internetových e-shopů, který prodává knížky a tak dále. Určitě můžete poradit i ostatním, kde jsou třeba nějaké jako dobré slevy a tak dále, takže určitě pište do komentářů, moc ráda si to přečtu a můžeme zavíst téma hovoru na nějaké takové téma. Dejte mi vědět i co jste v poslední době četli, nejenom co jste nakupovali, ale co jste i četli, nebo co se vám nelíbilo, líbilo a tak nějak celkově, co jako děláte, co se knížek týká, normálně jak se máte. Jak vám začalo jaro, jestli se máte dobře, doufám, že ano. A tohle video má být krátký, takže honem rychle, mějte se hezky, hezky čtěte, užívejte každýho dne a uvidíme se u dalšího videa. Jo a děkuji, že jste se na tohle video podívali. Čau, čau. Ahoj, dneska vám ukážu knížky, které jsem si pořídila a které mi přišly tadyhle v té paličce. Ach jo, to je fakt tak strašně žlutý. Bože, tohle se počítači nebude upravit, musíte se smířit s tím, že budu žlutá, tak s tím se nedá nic dělat, protože už tam cítí sluníčko, už tam začalo jarmo, teď je asi
asi nevím, půl desátý ráno v sobotu a už tam je tak 15 stupňů, takže... Ježiš, no tak ale teď je to úplně oranžový, no fuj tady blíky, co bude ale ošklivé.